přátelé, zde Nec Ranec. Já jenom krátké videjko, protože jakoby podnikám šílený cesty přes nemoc, přes vlastně těžký chvilky ještě i ohledně toho pejska, co se stalo, takže chtěl jsem poděkovat pánovi, který mě pomohl včera. Nebudu jmenovat, je to ze severu pán s terénním autem. A ještě jsem chtěl něco říct, meldovat, že děkuju hlavně za podporu teda, že jsem zaznamenal nějakou podporu. Že si to nechám projít hlavou, že to je určitě, to cítím jako pomoc z naší strany a že teda ty videa musím dávat do soukroma, protože zejména takovýhle, řekněme, tady ty vážný videa nebo smutný videa nechci, aby byly trvalé veřejný nebo tak, jo, protože jako je plno lidí, kteří z toho mají jenom radost a jenom jim já a smrt mojich pejsků dělá dobrou službu. Je to hrozný, ale prostě tyhle svině z toho podala takhle reagovali potom po té smrti, i když vlastně v tom mají prsty samozřejmě a bylo to účelem mě poškodit, aby samozřejmě nic nezvládl a potom se dějou špatné věci. Takže ještě jednou děkuju teda za to, za podporu a já ty videa se snažím ještě dávat na jiné portály, nebo jak to mám říct, kde to není tak, řekněme, hlídaný, jak na YouTube a stejně tyhle ty, řekněme, věci chci mít soukromí spíš a je mi to prostě samozřejmě, je to k ničemu asi takhle to rozebírat prostě. Asi bych meldoval ještě plno věcí, ale nemá to cenu, protože jsem utáhnej, opravdu nemocný a musím řešit věci dál. Jsem rád, že mě sem tam někdo pomůže, anebo že cítím nějakou tu podporu a uvidíme, jak to budu zvládat teďka. No. Teď musím teda hlavně stěhovat a takovýhle věci a nemyslet ani nic jiného a uvidíme, co bude dál teda. Takže jo, mějte se zatím hezky. 12.4.2022. Snad teda někdy bude líp, i když, jak říkám, souvisí to s tou republikou, která je na tom špatně opravdu všude, takže to je opravdu katastrofální stav, který se bude ještě stupňovat teda díky té vládě a díky těmhle těm neumětelům fašizujícím, jo, kteří jenom hlídají a škodí a buzerují lidi a vlastně nic pořádného se nedělá. Jo. Chci říct, ještě bych možná řekl teda jednu věc, že dneska jsem tam měl opět už podruhý na zapojování lidi z Cetinu techniky a opět se jim nepovedlo zapojit pevnou linku. Takže já už jakoby mám obavu, tohle bych asi ještě prozradil, že se na to vybodnu, že opravdu už pošlu celý úřady a celou technologii českou do hajzlu a radši si to udělám třeba nějakýma zesilovačema, nebo si prostě vždycky zajedu někde vyřídit, co potřebuju a vlastně nemusím vůbec vlastně být to místo nějak extra zasíťovaný a může to být jenom oáza klidu a je to. A není potřeba to řešit. Jo, protože opravdu mě to naštvalo, že
ty úředníci opravdu berou, jakoby, nebo úředníci i ty technici furt jakoby berou jen peníze a ve finále vlastně nic nezařídí, jo. Opět si tam nafotili nějakou krabičku dneska a ten výsledek je nulový, jo. Takže jsem opravdu takový naštvaný, že nic nefunguje tady v té republice kloudně a je to jak za cara klacka a naopak za cara klacka opět bych řekl, že stačil zvednout telefon a hele Franto, hele Lojzo, ty vole, pust mě to tamhle a za půl hodiny to bylo vyřešený, že jo, jo. Ještě si u toho dali panáka a byli smátý, jo, dneska prostě všechno striktně řízeno, foceno, ale skutek útek prostě vlastně ta podstatná věc, která tam přišla se díti nebo udělat ti, je vlastně neudělána, jo. Takže opravdu už jakoby trošku mě nějaká drahá jakoby funkce nebo drahá nějaká služba, která nejde ani pořádně zprovoznit, už začíná pěkně srát a asi se na nějaký opravdu český národ vyseru, protože to vede neuvěřitelně špatně, jenom buzerace, tahání z lidí peníze, jo, za každý hovno a vlastně žádná pomoc nikde není, jo, nebo nějaká snaha někde něco vlastně zpřístupnit lidem nebo udělat lepší, jo, vůbec nic. Takže tohle bych asi uzavřel tímhletím, že asi když si to prostě nezařídí člověk sám, jo, třeba nějakým vynálezem nebo nějakou technologií nebo něčím, prostě vylepšením nějakým, tak jo, ať už směrovou anténou, nějakou Wi-Fi nebo něčím, tak prostě asi to bude jenom vyhazování peněz. Jo. Nic, mějte se, hele, a ještě jednou díky za podporu. V těžkých chvílích teď ji opravdu potřebuju, takže moc děkuju. Mějte se, naschánou. 12.4.2022.